na mě Black Adam působil, jak kdyby to napsal algoritmus, jak kdyby prostě algoritmus napsal kostru příběhu, že jako o, populárně Black Panther, takže tady dáme prostě fiktivní stát se speciálním kovem, o, lidi mají rádi X-meny, takže tady dáme superhrdinský tým, který má sídlo a stíhačku, která vylítává spod zahrady, o, lidi mají rádi, vole, nevím co všechno, jo, prostě Doktora Strange, tak tady bude Doktor Fate, lidi mají rádi Ant-mana, tak tady bude vtipkující, vole, Atom Smasher, lidi mají rádi, ty vole, Scarlet Witch, tak tady bude Satan, nebo já nevím, prostě. lidi čekají na toho Mephista. Ano, lidi čekají na toho Mephista, Satan. Tak tady mám Satana, vole. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Prostě ten Black Adam. Hej, mě nejvíc jakože ve výsledku, když se nad tím zamyslíš, tak oni prostě celou dobu, od začátku ten rok byl úplně, a to DCčko, že ten Black Adam, to je prostě tak komplexní postava, on potřebuje nejvíc film, než se vůbec dostane k nějakému vole, Shazamovi, a tady prostě stejně jak tam mrdneš Justice Society of America, aby tam měl hrdiny, se kterým se může mlátit, a většině to no. Je to ohovně skrz toho postavu, je to úplně vážně? Vážně to byl ten důvod, proč jste potřebovali udělat nejdřív Black Adam film? Jako nechápu. Ale on je docela, jak říkám, no, tady se dali natočit tak 3 až 4 úplně vážný a hrozně zajímavý politický i hádám tak trochu filmy prostě. Jako, no jasný, no. Kdyby si vzal jenom vážně fakt, že je z minulosti a prostě udělal z něj fakt jako týpka, co prostě, jako no, chápeš. Já jsem čekal, že ten film bude prostě jako, jak bude osvobozovat ten stát, ale prostě to tam vůbec není. A jo, pak na konci tam jenom prostě úplně, o, jsi náš hrdina, osvoboditel, a úplně, ale jakože počkat, ten Intergang teda prostě spolupracoval jenom tam s tím týpkem a snažili ten se jenom Intergang. O to, a když jo, je no. Jako mrtvej, tak je to jako vyřešený, nebo... To bylo nejlepší. Nebo ten jako, Intergang že... teda byl tenhle jeden důl, jo. Jakmile důl je v prdě, takže Intergang je úplně, oh, guess we lost, guys, jdeme jo, domů. Jo, a prostě nejvíc... Ty dialogy prostě občas byly hrozný. A jak ten záporák, ten jeden moment je úplně vážně si se tady spolčil prostě s okupanty z jiný země a opět, ale ty spolupracuješ s tím Intergangem, který okupuje celý váš stát? Co? Jo, no. To je fakt, jako těch, já jsem nechtěl ani vyjmenovávat ty stupidity, vždyť jsi viděl moji recenzi, která byla no, já taková vím, docela já jsem to úplně vzdana. Cítil, že ty jsi byl také jako, whatever, prostě, existuje to. Já jsem se prostě jako docela bavil a v tu chvíli jsem se docela smál v tom kině, jako jo, tím víš co, bylo to vždycky, jako... Já jsem jo. Vždycky byl tak jako úplně na vážkách, úplně, teď se to zvedne na ty nohy a teď už to bude jenom dobrý, a pak to vždycky tak jako spadlo a úplně, a potom jsem v jednu chvíli prostě... Jsme seděli v tom kině a ve finále, když tam ten kluk začal mít ten proslov s tím, s tou pyramidou, že jo, jak udělal ten pyramidový znak s těma rukama, tak mě úplně přeplo v hlavě, úplně jsem si spojil, jako co všechno ten film představil, nerozvinul, co všechno tady naházel do toho dortu pejská kočičky a úplně jsem se začal smát jak šílenec prostě v tom kině. No, jasně, tak jako já jsem se docela nasmál. Hej, víš co, ale co se mi líbilo, je, že v té první scéně, kde je ten otec s tím synem, a počkej, ty teďka budeš, neskákej mi do toho, než to dořeknu, protože já vím, že budeš chtít, ok? Tam je otec s tím synem a ten, já úplně říkám, to je rok, ne? Ten rok je jeho otec, úplně ho vidím, jak tam je prostě. A pak na konci toho filmu se to jako odhalilo, že ten rok je jeho otec, v půlce nebo kde. A pak stříhám tu recenzi a úplně vidím ten trailer a tam to řekli. Ty krávo, nejlepší zvrat celého filmu, nebo jediná věc, co mi přišla reálně zajímavá, je v traileru? Ano, jakože to jsem prostě nepochopil, proč to udělali takhle, když oni to v těch promo materiálech už od prvních dnů jakože ukázali, že jako, o, zabili mi syna. A já úplně, OK. A potom ten film sleduje opět, co oni to změnili, nebo co se kurva děje, a potom opět, aha, jo, OK. Já nevím, jestli jsem na to zapomněl, protože na ty trailery jsem koukal i na streamech, že jo, asi jsem na to prostě zapomněl, nebo jsem to nějak neposlouchal, když jsem se na to díval, ale prostě úplně jsem si říkal, jak je to i cool, že tam fakt dali toho roka, nebáli se toho, že na to ty lidi budou moc přijít, že asi jako kecá a že reálně ten syn teda asi umřel a tohle. A pak to teda bylo trochu stupidní s tím, jak vlastně umřel a tak. To bylo, jak mu to dá a ten šíp jenom jak takhle hnedka mu zapadne do toho hrudníku. Jo, ty vole.
To bylo jak Halloween, víš co, jak ty rodiče vejdou dovnitř a ten syn spadne před ně mrtvej, prostě no, úplně stejný timing. Já jsem úplně čekal, že třeba jako spolu odejdou a pak toho syna zabijou, a ne, že ho zabijou přímo v ten moment a že to bude prostě úplně. Bro, proč nejdřív se nepodíval, jestli tady jako lidi nestojí okolo, víš co, nebo proč jste neodletěli někam do bezpečí? Já reálně za to, jak jsem si ten film užil v kině, bych tomu klidně dal 3 hvězdičky, ale jako asi se zaslouží, jako kdybych měl nějak jako víc 3 hvězdičky, soudit... ale ala 5 z 10, tak jako v pohodě, no. No jasně, taky 3 hvězdičky, jakože prostě, a hej, sorry, ale ta Justice Society působila tak dobře. Jo, jako... mě bavili fakt hodně, ten Hawkman mě strašně překvapil. Jo, byl skvělej. A právě mi přišlo, že by bylo lepší, kdyby ten film se prostě jmenoval Justice Society of America a ty by sledoval je od začátku, jak jdou do toho kandágu řešit něco s tím Black Adamem. Přesně, a bylo to spíš profilovaný z jejich pohledu. A podle mě by to bylo zábavnější, protože tomu Black Adamovi prostě vůbec nefandí, že on je strašně pasivní, on prostě se jenom zbudí a jen kouká a pak reaguje na to, co se děje okolo něj. A... Jo, no, kdyby to bylo z pohledu té Justice Society, tak navíc reálně nevíš, protože by si viděl prostě, jak se děje ta destrukce v tom městě, jak on zabíjí nějakou sílu, která to tam jako ovládá. No jasně, pomalu bys to odhaloval, co se děje. Jo, to by bylo tak cool. Ne. Jako, mě taky na začátku, ježiš, ale musím říct, že mě asi 3x zmátli s tím záporákem, jestli je záporák. Teda jako, on na začátku... na začátku, jak tam jako spadne ten týpek a on potom má ten zlej pohled na tu Sarah Shani prostě. Jo. Tak člověk je úplně, OK, takže ty jsi je zradil asi zlej a schodil z ho dolů, je to jasný, že jo. Potom tam na něj spadne ta skála a je to úplně, je ten film tak špatný, že ho prostě potom zabili, aniž by to nějak rozřešili, a nebo ne? Nejsem si jistý v tenhle moment už v zásadě. A potom teda žije, no, ale trvá jim to docela, než jako ukážu, no, že zase žije. Ono hlavně teda... stačí ten jako strašnej, vole, úvod prostě, jak to přemlouvá to děcko, že jo, který hraje prostě strašně v tom filmu, a to, jak to vykládá, to ještě horší jak Gal Gadot prostě. Jo, no, on není vůbec dobrý. Jako na druhou stranu, my jsme včera potom s Hankou viděli School of Good and Evil. Hej, to jsem si pustil před spaním a opět jsem to... Je to strašný. Já jsem viděl asi 5 minut a pak jsem řekl, půjdu radši spát. Co si to pustil po Vetřelcovi a úplně ke spaní a potom úplně po 5 minutách úplně, co to je, jdu spát, vole, na to, jako... mám to potřebí. jenom jsem chtěl říct, že jako v tom... v Black Adamovi aspoň najali dabéra na ty úvodní titulky School of Good and Evil, ty to tam prostě napíšou. To je realistická adaptace knihy, prostě text na televizi. 100% to bylo věrné tak... předloze. No ale přitom to působilo u toho Black Adama, jak kdyby oni to chtěli prostě přehrát, že jo? Třeba prvních 15 minut tam mít tady ten příběh a pak třeba skočit do té budoucnosti, ale strašně to potřebovali prostříhat. A často mi ten film působil taky hodně sestříhaný, že tam jak kdyby něco trošku chybí, nebo že ta návaznost není úplně nejlepší. A nejvíc, co mě ale sralo prostě na těch Justice Society of America, já jsem si strašně užíval, bavil mě extrémně ten Pierce Brosnan, i ten Atom Smasher byl fajn, Cyclone, ta tam prostě jenom existuje, ale ten Hawkman mě mega překvapil, toho jsem třeba bych velice rád viděl někde jinde příště. Ale prostě jak oni tam přijdou a jsou ne, my tady potřebujeme zachránit každého člověka v každou volnou chvíli a to, a potom tam prostě ho mrdnou a do baráku, kde může někdo bydlet, a úplně vezmou auto a hodí ho po něm a úplně OK, tak jako hádám, že chcete zachraňovat i ty padouchy z Intergangu, ale zároveň tady děláte takovou obrovskou destrukci, že vám jedno, co se stane. A jako mě by to nevadilo, kdyby to bylo takový jako omylem, ale to nepůsobilo, že by se snažil jako musíme vymyslet plán, jako vylákat z města, víš, jako když Iron Man bojoval jako... s Hulkem a snažil se ho prostě, tady to je opuštěná budova, tady to potřebuji rychle sejmout. Mě docela, nebo jako hrozně hloupý z jejich strany je už to, jak přijdou a prostě je to úplně, je to meta člověk, je úplně mega silný, musíme se nedávat fakt pozor, ale potom, když přijdou a on s nima je ochotný mluvit a nepůsobí jako takový ten prostě čurák, co hnedka se na tebe vrhne a začne zabíjet civilisty vlevo vpravo, ale působí jako někdo, kdo má nějaký jako relativně OK cíle, tak oni s ním nezačnou jednat normálně, ale jsou prostě, poklekni, podvol se. Jo, to...
Jako ten scénář je fakt hrozný. Jo, no, no. A celá ta rodina. Mně se líbila ta kamera, jako musím říct, že Lawrence Sher je docela hodně dobrý týpek. Jo, kamera byla v pohodě, jako ono to vizuálně je docela zajímavý, až na to, že se to odehrává teda asi na třech setech většinu času. Jo, no. Se tam vrací furt na to stejný náměstí a furt tam na ten, do toho chrámu, ale jako pěkně to bylo natočené. A i ty třeba hrátky s tím doktorem Fatem byly strašně pěkný a spousta dalších věcí. Efekty pěkný, super, jako. Prostě jako fakt, hej, výbuchy akce dobrý. Jo, no ale cokoliv mimo to prostě, jakože to působí jako takový ten fun film, to působí prostě jako, kdybys, když na YouTube zněl taky to Predator versus Batman, tak prostě tohle, ten film, akorát prostě pustí ty souboje mezi hrdinama a tu omáčku okolo nepotřebuješ ani prostě znát. Ty seleme kolik hvězdiček. Já jsem hrozně rozpolcený, protože reálně, ten film si zaslouží dvě, jako, ale na druhou stranu, já jsem se bavil na tři hvězdy úplně v pohodě, jakoby v tom kině, ale je to prostě strašně stupidní. Jo, a jakoby. Tak tři hvězdy, to mě celkem jedno, že jo, to já, jako, to jenom prostě 6,5 z 10, pomalu 7 z 10, to mi přijde úplně jako přestřel. Na můj vkus. Jo, jako, počkej, cože, kolikže? 6,5 z 10. Jo, takhle. No to já myslím 3 hvězdy jako takový silný. No, však jasný. 5 víceméně. No, jasný. Nebo skoro 6, ale 6,5 to je jako... Já tomu dám ty 3, budu v pohodě. Já jsem se fakt prostě pobavil. Jako co se Fatea týká, jako on umí skoro všechno, že jo, v těch komiksech. On je šílený prostě, to je trošku jak Strange, no, takže ne, ale ukázali vizuálně hodně, působí jako hodně mocná postava a tak no, takže si myslím, že mu udělali celkem čest, víceméně. Jo, jako já jsem se bavil tady s tím stvárnění celé té Justice Society, to bylo podle mě hodně v pohodě. Měl dobrý vizuál i. Jakože no, ta jeho magie je taková jiná, taková geometrická, což je cool prostě. Ono v těch komiksech už to taky vypadalo různě, že jo? Jo, ale hodně využili nějaký ty věci, třeba z Injustice, jak znázornili nějaký ty jeho pohyby a další věci, takže jak tam máš ten Ank a on ho zhodí tak jako z vrchu dolů na toho Black Adama, tak to je typický Injustice move. A to jeho klonování a všecko, jako by bylo to... Velmi jo, fajn. No. Škoda, že Fatea nehraje Faye. Oh je. No, takže jako je to... Ale jako i to emocionální, jakože tam podle mě tomu chybělo jakýkoliv emocionální jádro, ale aspoň to s tou Justice Society a ten vztah toho Hawkmana a Fatea byl celkem zajímavý a dobrý. Mně přišlo, že oni se pokusili dát spoustě postav takovou mikroarchu. Jako třeba ta Sarah Shani, že jo, ta holka, tak na začátku ten syn jim pomůže projet tý dodávce skrz ten zátaras, jakoby, že jo. Jo, a ten dialog úplně, vy neopresoři tady, co to, a úplně. Jo. Ale já jsem si úplně říkal, ten je prostě indoktrinovaný svojí mámou a potom úplně, yes, je indoktrinovaný svojí mámou. Podle mě je to jako náhoda, jo, ale... Jasný, no. Každopádně... To bylo jakože, potom na konci ho jako nechala, aby jim pomohl, že jo? A to měla být asi taková jejich příběhová archa, jakože ona mu začne věřit, že může prostě konat víceméně, že jo? No jasný. Ale je tak jako prázdná, že jo? Že no tam právě, jako... je to prostě jako stane se to, no. Jo, jakože stane se jedna věc a na konci se stane druhá věc. Není tam žádný katalyzátor té změny. Jo, mezi tím prostě nic není, jako no, takže je to jako, ta postava se hádám, jako by vyvinula, ale... A to zároveň jak ten Black Adam, jako. Pekelný, jo, jasně, no, prostě, jo, nejsem váš, ten, nebudu vám pomáhat, o chvíli později, pomůžeš mi Black Adam, ale tak jasně, víš co, v hodě. Jsem tu pro tebe, bro. Co byla to ta? Jo, co mě úplně vytáčí a děje si to, mi přijde hrozně často poslední dobou, že si záporák vyvolá jakousi armádu prostě a ve finále ty jednotliví bojovníci té armády jsou prostě slaboši, který porazí každý průměrný člověk. No. Je to takový jako, a tak proč je vůbec hrozba ve finále tenhle ten týpek, když prostě tadyhle z ty košťata jsou úplně nejvíc trapný, jako kdyby tam poslali prostě amici normální armádu, tak... Prostě tak stupidní, jakože úplně... No, na konci se tady objeví pekelní prostě kostlivci
pojďme se proti ním zbouřit a postát. A jak to vyřeší to, že jste utlačováni nějakým intergangem? Jo, no. Jako proč tam... Zní tak škoda přemýšlet nad tím. Je to neuvěřitelně různorodý. A přitom jako tam máš třeba i to jádro, že jo, tam máš prostě hromadu věcí, které bys mohl klidně rozpracovat i na celý ten film, že jo, jak jsi říkal. A je to i třeba to jádro, že jo, ten rok a ten kluk, že jo, ten vztah jejich nějaký, co by se prostě vyvíjel. A mi tam shit chybilo. Freddy, prostě... díky moc za 666 korun, to je ďábelský donate, ty vole. Hodně díky za doporučení streamu, nemáš za co, ty kráso, díky. A jinak jo, no, soupeř na úrovni SS1. No a že prostě tam mohli klidně, že by podle mě bylo lepší prostě vědět od začátku, jak to bylo s tím Black Adamem a prožít si s ním taky to, že jako on je jako podvodník, že jo, ve svých vlastních očích, protože si všichni myslí, že on je ten hrdina a potom, že jako tam má vztah s tím synem jejím, protože že jo, mu chybí ten jeho syn a to se dalo celý jako rozvíst, ale ono to tam je tak jako strašně jako plácnutý, jako že jo, je to tady tak nějak, ale vlastně ne pořádně rozvinutý. A stejně tak ten nápad, jakože, že jak on se dívá na toho Clinta Eastwooda v té telce a pak tam střílí, jak kdyby, že jo, ty lasery, ty blesky. Jo. Tak to bylo podle mě cool, ale taky to bylo tak jako zvláštně provedený, že jako on se nekoukal ze zaujetím na tu kovbojku, nebylo to, že by si tam sedl na gauč, co to je? To vypadá prostě zajímavě, jasně. Magie, a teď potom jsem jako Clint Eastwood, nebylo to taky jako rozverný, ale bylo to taky strašně jako podivný, protože on to rozstřelí tu televizi úplně bez zájmu a pak se ale chová jako ten týpek v té televizi a je to úplně... Jo, no, jako je to přesně jak říkáš, no, že on to sleduje a potom, a to je právě, to jsou ty maličký archy, kterých je tam docela dost a ani jedna z nich nemá prostě ten střet, nebo není tam ten přirozený progres, který by člověk jako normálně čekal prostě v takových případech. A dokáže si prostě představit, že by na to šel, já nevím, nějaký 35-letý týpek, co viděl třeba 5 superhrdinských filmů. Podle mě by mu prostě z toho explodovala hlava, že prostě úplně, tady úplně fiktivní historie státu a úplně Barbar Conan styl pomalu. A najednou jsme prostě v současným fiktivním státu, kde je prostě jak Wakanda, který je prostě úplně vyspělej díky speciální látce, která se vzala bůh ví odkud. A tady máme čaroděje, vole, a ten hrdina má schopnost čarodějovi. A tady je nový superhrdinský film, co nejsou určitě jako X-meni, protože vylítávají prostě z toho. A je tady vole na konci a prostě... To je mimochodem další věc, jo. Oni tam mají to jejich Unoptanium, který nevím, jak se jmenuje, prostě tam ten speciální Ethereum. Materiál, jo. A prostě já nemyslel, že ta koruna je nějak jako speciální, já myslel, že to je prostě jenom velká hromada fakt čistýho toho matroše prostě ukovaná do koruny s nějakým nápisem, ne? Že by to jako, teď oni tam těží celou dobu, mají z toho rakety, mají z toho úplně motorky a všechno možný, proč si prostě neudělají novou korunu, proč hledají tu starou? Já nevím. A právě ta koruna tam byla taky takový jako megafin, ale strašně divně použitej celou dobu, jakože jsem čekal, že třeba to mohli udělat jako ten Black Adam, že jako ta koruna mi připomíná toho zbrda, co mi zabil, toho potřebujeme to zničit, ale dá se to zničit prostě jenom ve speciálním místě, víš co, jak prsten prostě v hoře. Oni, my ti můžeme pomoct, jak se dostat na to speciální místo, a tak by ta rodina spolupracovala s tím Black Adamem, nebo prostě něco. A stejně tak jako mě nastalo, ale prostě na začátku, že jo, toho roka trefí ta raketa z toho Etheria a je to úplně, že teď jsem zraněný těžce, úplně, takže oni budou muset používat to Ethereum na to, aby s ním bojovali a potom úplně ne, už to tady nikdy nebude. Dobrej se tam bez žádného payoffu. Jednou on prostě proletí skrz nějakou věc toho Etheria a potom tam stojí úplně a musí se oklepat. Jo. Ach jo. Jako tyhle filmy se musí brát s nadhledem. Já to tak beru, jako, já říkám, že jsem si ten film užil, ale že to je prostě strašná slátanina. Jako a určitě, teď myslím... ale mě sere, když jako lidi řeknou úplně, jo, to prostě má být jenom zábava, nad tím nemáš úplně přemýšlet, a jako jasný, ale to je i John Wick, vole, a John Wick je prostě dobrý. Jo, ale to máš, já nevím, prostě tohle je úplně jinde, než, já nevím, Thor nebo Iron Man, i ten první Thor třeba, který prostě je podle mě nudnější film, jako když se na něj díváš prostě, víš co, jakože tohle ti uteče asi líp ve finále než třeba první Thor, nebo druhý Thor, ať jdeme k něčemu fakt špatnému, okej? Tak prostě tohle tě zabaví líp, ale druhý Thor má prostě děj, co dává smysl, archu, co nějak existuje a jako
To neznamená, že to je nutně jako zábavnější nebo takhle, ale je tam prostě méně hovadin. Jo, no. Ale tak jako tam člověk se aspoň dokáže tak nějak vcítit do toho Thora a toho, co se děje a jako být to a tohle je takový jako... Jako na tohle se asi nikdy v životě nepodívám, jo? Ale dost pravděpodobně si z tohle pustím nějakou scénu víc než z Thora. Asi takhle no, to řeknu. Nebo z Venoma. Ale pro mě to bylo docela frustrující, protože to fakt bylo občas jako, že jsem to řekl ve svém videu, prostě jako sledovat batole, prostě jak se učí chodit. Ale nikdy se to nenaučí, prostě a furt padá na tu držku a ty vždycky, když spadne na tu držku, tak seš úplně, oh, ty demente, vole, už se nauč chodit. Jo, no, je to takový, já to jako chápu, no, já nevím, já hádám, já už nevím, který film to byl, myslím, že ten Thor, Láska jako hrom, byl první takový film, že jsem na to jako šel s tím, že úplně, superhrdinský filmy už asi nikdy nebudou, co bejvávali, prostě už to nebudu vůbec ani se snažit jako si říkat, že to bude úplně nějakým způsobem emocionální, víš co, já nevím, prostě funkční po různých stránkách, prostě to budu brát, jak to přijde, jak jsem se bavil, to je hádám jediná metrika, která ve finále má nějakou hodnotu. Hmm. A jako, jo no, protože mě to třeba právě přišlo trošku podobný místy jako tomu Thorovi, i když ten Thor sám o sobě jako emočně dává třeba mnohem větší smysl, že jo? Víc jako vykrystalizovaný, že jo? Týká se to jednoho tématu, který se tak jako prolíná celým tím filmem a je to takový přímočarý, šílený dobrodružství a tohle je prostě jenom směť dort pejská kočičky. Jo no, ale jako přijde mi, že jsou to tak trochu jako porovnatelný filmy, jako ne úplně, protože Thor je etablovaný hrdina už nějakým způsobem, že jo, a v tom filmu je jiný a to je věc, která prostě vadí hromadě lidí, i když on není vlastně úplně jiný proti třeba filmům, kde byl naposled, ale je prostě jiný proti svým prvním filmům a lidi chtěla, aby se tak nějak spíš vrátil zpátky do toho, jaký byl, než aby se úplně totálně, a jako je to mnohem větší dement, než prostě i v těch Endgame třeba, že jo. Hmm. Ale prostě mi přijde, že tím, jak moc je to šílený a to, takže je si to trošku podobný, to. No, to asi jo. Ale tam mi to právě přijde takový asi přijatelnější, jelikož je to prostě fantasy zasazení svým způsobem jako úplný, že jo, že jsi prostě úplně na jiných planetách a v jiných galaxiích, že jo, a vlastně nic z toho se neodehrává na Zemi téměř. Navíc, a jak to říct, jo, jako u Thora je zase ten problém, že, nebo u Thora je ta pozitivum a trochu problém, ale jako pozitivum v tom, že ten film chtěl takový být, zatímco u Black Adamaček jako nemá dojem, že oni chtěli, aby to no bylo jasný. Prostě. Tam jako vidíš, že u Thora tu vizi, že jako tam to byl ten záměr a cíl být to trošku sebeparodický, střeštěný dobrodružství, zatímco tohle působí jako, že to vůbec nevědělo, co to, na mě Black Adam působil, jak kdyby to napsal algoritmus, jak kdyby prostě algoritmus napsal kostru příběhu, že jako o, populárně Black Panther, takže tady dáme prostě fiktivní stát se speciálním kovem. Lidi mají rádi X-meny, takže tady dáme superhrdinský tým, který má sídlo a stíhačku, která vylítává spod zahrady. Lidi mají rádi, vole, nevím co všechno, jo, prostě doktora Strange, tak tady bude Dr. Fate. Lidi mají rádi Ant-mana, tak tady bude vtipkující, vole, Atom Smasher. Lidi mají rádi, ty vole, Scarlet Witch, tak tady bude Satan, nebo já nevím, prostě. lidi čekají na toho Mephista. Ano, lidi čekají na toho Mephista, tak tady mrdneme Satana, vole. Což reálně, kam? Počkej, já ti to pošlu. Ty se směješ, jo? Ale pod Thorinovým videem je tenhle komentář. Dík, jsem si taková v kině, fenomén, akce, slow motion, násilí, a to gore. Gore? No dobře. Nebo konečně odhalení pekla, to bude superhrdinský film roku, Wakanda Forever, potom bude mít v kyně hodně těžký, myslím, že položil základy ne novému fungování světa DC, ale i pekla, na čemž si teď MCU strašně vyláme zuby se svým vlastním univerzem. Archeologická akce byla víc Tomb Raider než Tomb Raider 2018, o tom žádná, já teda nevím, ale Dr. Fate mi vzhledem k předloze přišel možná slabší než Atom Smasher? Co? Tedy do těch schopností dokáže jen asi 3 a to bez té ikonické knihy, což mi teď došlo, že mi tam vlastně ani nechyběla. Peklo! Jo no, prostě peklo, bro. Je tady Satan, kámo, MCU je nahraný. Jo no, v prdeli. Když tady ty démoni měli asi 3 slova, ty jo? Jak to jako MCU bude mít těžký? Já nevím. Udělat lepší peklo, než bylo tady
Prostě Konstantin má lepší peklo, než bylo tady. Hellboy 2018 nebo 2019, nebo kdy to vzniklo, má lepší peklo, než bylo tady. Jo, no. Jako, ono ani v tom filmu to nepůsobí, že by Fate nerozsračkoval prostě toho Atom Smashera, jakože ten Atom Smasher se umí akorát zvětšovat, to je jediný, co udělá v tom filmu. Jako právě ten Fate, jo, tam jako rozdělí se na několik, dělá bariéry, no, má tu energii, dělá... Drží prostě všichni superhrdiny tam, vole. Jo, no, včetně Atom Smashera, mimochodem. Umí se naklonovat, umí ti vejít prostě do hlavy, udělat vidí okolo... do budoucnosti, umí iluze, prostě... Ano. OK. Hádám, že Atom Smasher velký, takže by ho rozračkoval. Chill. Je fakt, že jako, já nevím, já se jsem koukal, tak já jsem taky dostal trochu hejtu na to video, jako já se nedivím, protože já jsem celou dobu negativní a pak řeknu jako, ale ve finále já jsem se bavil, jo, nežádný úplně ten, ale prostě musíte se přepnout do úplně no, totálně, no. Vůbec mě nezajímá, co se děje modu, jenom čekám jako na to, než se budou mlátit. Samozřejmě u mě je to hodně způsobený tím, že teďka jsem jediný z vás, který ještě dává jakože nějaký známky na konci toho videa, že jo, to Ren už to taky nedělá. Takže já tam dám prostě 4 z 10 a lidi hnedka jsou úplně, cože? Prostě to aspoň 6, vole, nebo 7 a něco takového. A nezajímá je vůbec, co jsem řekl předtím. Když jsem na začátku prostě řekl jako, hele, pokud vám stačí prostě docela kulervoucí drsňácká akce, plná zpomalovaček a la DC, a to, že jsem mlátil super silný postavy mezi sebou a je tady to nahláškovaný a nepotřebujete jako to, aby vám záleželo na kterékoliv té postavě, tak se tady zabavíte, je to film pro vás. Ale teď si to pojďme rozebrat. A ty jo, kolik nakousli myšlenek dobrých. Jako, kdyby člověk měl hodnotit z hlediska čistě promarněného potenciálu myšlenek, co v tom filmu jako jsou a prostě no, mohli by být v mnohem lepším filmu, tak je to úplně odpad prostě, protože ten poměr je neskutečný. To je prostě fakt 3 nebo 4 dobrý filmy, jako reálně chytrý, úžasný filmy by si mohl natočit na základě myšlenek, co jsou v tom filmu. Jako taky právě jsem si řekl, že jako oni se tam ukázali, že jo, ti američtí to a úplně jsem si říkal, o, to je vlastně docela dost zajímavý, jakože tady je prostě úplně utlačovaný stát a nějakým gangem, ale oni sem přiletí řešit jenom nějakýho Black Adama a prostě jakože pomoct si uvědomit, jakože ti hrdinové musí pomoct i tomuhle státu, ale ono to tam jako vůbec není, že jo, oni furt řeší akorát toho Black Adama a pak jakože jim tak trošku pomůžou s tím týpkem a jehož plán je úplně geniální. Jo. Sice nevím, proč ho musel zabít Black Adam, jako aby se to stalo, nebo se nemohl se zabít sám. Já potřebuji aspoň postavu, se kterou se stotožním, to je moje prostě bare minimum. Abych se fakt hodně, nebo jako hej, dobře bavil. Ale mně se, jako, já nevím, mně se docela líbil, jako Dwayne prostě v roli toho Black Adama mi přišel celkem cool prostě. Jako on se tam sedí jako herec, ale do toho, jak to jako profilovali, tak mě to trošku vadilo, že on vlastně z začátku je strašně drsnej a naštvaný a pak jako začne hnedka vtipkovat a je to takový, že to na mě nepůsobilo jako ten právě ten polobůh, že jo, týpek, co se jako probudil po těch 5000 letech a je z té drsnější doby, protože úplně i hned začal být takový jako víc funky. Jako hláškoval pěkně, byl tam v pohodě, jakože v tom se mi líbil, to nemám problém a ho klidně rád jako uvidím někde znovu v té roli. No jasně, líbilo se mi, jak lítal, to jo, že všichni lítají prostě takovým tím jako jo, ruka vpřed něco a on prostě tak stojí v tom vzduchu a šine se. Jo, akorát to bylo vtipný, kdy byl taky úplně, dej mi pokoj kluku a úplně tam pomalu tak padá dolů a je to úplně, kámo, umíš lítat úplně super rychle a nemáš problém projít stěnama. Když tě ten kluk nechce si s ním prostě povídat, tak proč neodletíš úplně do p***e, nejvíc rychlým stylem. Jo no, jakože vypadal dobře, ale v té roli prostě. Čistě i ten, prostě nevím, stoický rok, docela dobrý, jo. A ten, jako vtipy třeba s tím sarkazmem, který tam byly daný dokupy, ty mi přišly hodně v pohodě. Nebo s tou ironií, nebo jak to bylo, že úplně. Jo. A jinak jako jo, já taky nemyslím, rok určitě není nějaký úžasný herec, že jo. On prostě má tu vizáž svojí a popularitu z wrestlingu a na tom jako stojí ta jeho kariéra, no, že jo. Že prostě... Jako já jsem neviděl většinu jeho filmu, mě vůbec jako nezajímá. Já ho mám docela rád, nevím ani proč, on jako není moc dobrý herec prostě, ale
Stejně, je mi sympatický, to já hádám všechno, je to prostě jaký týpek, který ho vždycky, jo, když jako, vidím, no. Podle mě člověk nemůže mu upřít, že prostě je to dříč, který si to všechno jako tak nějak vydřel, že jo. Jo, jo, navíc oni ho snad jenom typecastěj, ne? Já nevím, jestli právě, že jeho nikdy jako neobsadí do role prostě tyho homosexuála, co se bojí vyjít ven se svojí identitou, aby prostě celý film emocionálně někde úplně, víš co? Jasný, no. Jako tady je blbý, že fakt speciálně ty emoce, tyjo, kdyby fungovaly, tak to člověk odpustí spíš, že jo, ale jak no právě. Není ta konekce prostě. Tam nemá žádný jádro, no. Tam, jo, jako, jo. Že jo, když se podíváš na Black Widow, můžeš říct, že to je furt příběh jako o té Natašině minulosti lásce. A sesterské lásce a o rodině a o tom návratu k traumatům z historie. Když se podíváš na Eternals, že jo, tak můžeš říct, že je to prostě o tom jako ceně života lidského a takhle. A když se podíváš na Shang-Chiho, můžeš říct taky, že je to prostě o tom postavit se vlastní minulosti, že jo, a naplnit tak nějak to, co se od tebe očekávalo a neskrývat se. Ale když se podíváš na Black Adama, tak jako co to můžeš říct? Jako je to o všem a o ničem. Ano. Tak nějak, jakože nemáš tam ten jasný prostě jádro téma, toho by příběhu, se filmem. Jo, jako ty ani nevíš, jestli vlastně to emocionální jádro má být víc ten Black Adam, nebo ta ženská s tím synem, že no jo? Právě, právě. Protože ono to začne s tím Black Adamem a pak za to začne s těma dvěma a mají tam stejný screen time a pak se to střetne. A pak ten syn zmizí na chvíli a pak se to střetne a je to úplně, a teď už nevím, ale prostě. A pak no je tam Black Adam s tím synem a ty mají vlastně taky teoreticky by mohly být to emocionální jádro, že jo? Vy no Terminator 2. Je, ale není, protože to tam vůbec jako není rozpracované. No jasně, ve finále žádnej ten vztah není vlastně hlavní vztah a žádnej ten konflikt není. Jako, a ten, já tak nesnáším záporáky, prostě jak ve stylu Shang-Chi, že jo, kdy na konci vyjede ten drak prostě úplně zbytečně, který prostě přijdou úplně z ničeho nic na tom konci, úplně jen tak, víš co, tady jako ten hlavní konflikt evidentně měla být ta Justice Society versus Black Adam prostě. Ale jo, no, bezmyšlenkovitá zabava, jako prostě akce dobrý, emoce nula, hlášky, místy OK, je jich hodně, takže prostě, když jich vyjde půlka, tak se stejně zasměješ, jo? No jasný, jakože tam byl problém spíš, jakože ty vtipy fungovaly, ale ty vtipy, který říkal ten brácha té hlavní ženské, tak ty byly úplně mimo, protože ten typek měl úplně nulový charisma a nulový prostě jo. Komediální načasování a všechny to úplně dopadly na hubu. To byl hrozný Lidl Louis prostě, nebo něco takového. Jo, no. Ale s těma zdma, mě se fakt, tyve, já jsem si říkal, jak to ten vtip, jak je to dementní, ale mně se fakt líbilo, jak potom tam je ten Dr. Fate a to jste u vás jako neměli dveře a on, měli, jak jinak bychom se dostali do místností a jo, odletí skrz tu zeď, to bylo úplně, bro, jo, jo, vtipy to, prostě. To bylo hodně v pohodě. Jako právě ta dynamika Doktora Fejta s Black Adamem a Doktora Fejta s Hawkmanem a Hawkmana s Adamem, prostě to bylo fakt jako super. Ale jo, i Hawkman s Adamem byli dobrý, no. Jako možná kdyby úplně vyškrtli tu rodinu, kdyby, já nevím, buď kdyby vyškrtli ty věci, co z toho dělají chytrý film, nebo no, co z toho mohli udělat chytrý film. Já osobně jsem říkal, že bych vyškrtl tu rodinu, protože tam byli všichni totálně mimo obsazený, mi přišlo. Možná ta ženská úplně nebyla mimo, ale to tam často Barka prostě přišla, jenom řekla nějaký ty moudra, který byli strašně prvoplánový a stupidní, protože se jako nerozvíjeli, že jo, nijak. Jo, jo. Takže jsem říkal, že jako těch bych se zbavil, udělal bych to Justice Society of America film a Black Adam bych tam dal jenom jako takový odrazový můstek k většímu příběhu. Třeba. Jako v tom, jak je to teďka poskládaný. Samozřejmě ono by spousta těch věcí, jak říkáš, by se tam dala rozvinout líp a i ta rodina by se dala rozvinout líp, no. Ano, rozvineš rodinu stát a dáš tam Justice Society právě jenom na pozadí, že prostě přijdou, Black Adam je rozjebe a řekne jim úplně, hej, debilci. No, já jsem tady hrdina, prostě otáhněte a oni prostě zbytý otáhnou. To by byl taky zajímavý film, že jo? Jo, určitě. Ale bohužel takhle je to prostě přeplácaný, nedokáže si to vybrat, co to chce být a je to strašný dort pejská kočičky, no. Který když prostě žereš, tak občas prostě narazíš na klobásu, vole, s cukrem a někdy narazíš na něco fakt dobrýho, no. Jo, no. To je, jako, jo, fakt dohromady, hele, jste ochotný absolutně vypnout mozek a dobrý, můžete vychillovat v klidu u Black Adama, prostě, není to problém. Je to takový ten film, co, ty, film na party, přesně,
jak se jako pije a víceméně mluvíte a občas prostě někdo, hej, tohle bude fakt dobrý, jak se všichni kouknete na chvíli na tu televizi, úplně, jo, to bylo fakt dobrý, a pak pijete dál, bavíte se a ignorujete ten film. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.